Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Jákl. Kdybyste to náhodou nevěděli, tak Petr Jákl je jeden z pilířů českých kaskadérů, zakladatelů a vlastně aktivních kaskadérů a dneska i otec Petra Jákla mladšího, který je taky kaskadér, ale točí taky filmy, že jo? Teď chystá Žižku. Ano. A my jsme se s Petrem xkrát v životě při filmování potkali, zejména v komunismu. Oni to měli lepší, protože byli kaskadéři. My dělali ty pohraničníky a takovýhle svoloče. Ale na druhou stranu, myslím si, že vlastně já jsem znal celou tu vaši sadu. Vy jste byli jako první kaskadéři. Úplně první. Úplně první. Tak. Taky to bylo daný tím, že film jaksi nebyl tak starý a tak dále. No a počínaj Karlem Thompsonem, že jo, a tebou. A myslím si, že postupně, jak si zůstáváš jeden z ústředních Mohikánů, vlastně pevně, jako takovej zlatý ozdobný bod té éry. Jo, jo, to určitě teda. No. Jo, opravdu. No. No. Je to tak, ne? No ne. Jak to, že ne? Já a ty myslím, si vždycky se měl rád, to si všimně, on říká dodé. Dode. No, místo no, ne, on říká dode. Jo. To dělal vždycky. No, to já na ně miluju. On má místo no, do, ale je to dobrý. Dode. No. A to je možná z nějakého úrazu, ne? No, tak já, hele. Z přepášky, ne? Já vidím, že od té doby, co jsme se viděli naposledy, to je asi před 20 rokama, no. Tak si se dost změnil, člověče. Ty seš teďka. Je dost agresivní teda, jo? Ne. Já myslím, že si troufá hodně. Sice na tebe byl hodnej, ale... Ne, víš, proč si troufá? On se rozhodl, že to tady si rozdáme, jasně. Ne, jsem se nerozhodl, ale dneska si říká, že jsi trošku starší, tak si můžu víc dovolit, už rozumím. Ne, každopádně. Hele, ale jestli si pamatuješ, když jsme se viděli naposledy, tak jsme oba dva měli ještě krásný vlasy. Pamatuješ si to? Já jo, nevím, jestli ty. Jo, ne, já si vůbec nevím, že jsi měl vlasy, ne, jsi měl vlasy. Ne, hele, já jsem měl nádherný vlasy, ne, akorát rodina potom v té pozdější době mě říkala, že ona, ta přihazovačka, to, že není dobrý, víš, takhle, jako jo. Takhle. Tak jo, já tak jsem si říkal, že to bylo před akademickým mistrovstvím světa v judo, Petr tam startoval, tak já jsem si říkal, že ho budu motivovat. Mm-hmm. Víš, že jako tohle s tou, aby rodina byla spokojená, tak jsem mu řekl, že když tam udá medaily, tak já se ostříhám do hola. Aha. Rodina měla velkou radost z toho. A byli, následovali Vánoce, dostal jsem dárek jako strojek na hlavu, mě ostříhali a teď si představ, že v noci mě ráno zbudila manželka hrozným smíchem. Já jsem rozčílený, proč mě budí, no u vás, jo, u nás ne. U nás to bylo jako v klidu a hrozným smíchem a já pám, prosím tě, co vyvádí, že mě budíš takhle po ránu? Ona půjá nezlob se, ale já jsem ti tam takhle šáhla na tu hlavu a já neviděla, jestli je to hlava nebo prdel. Zároveň je to i lichotka, tak spolu. Jo, ne, každopádně, no. To... Ale já ti rozumím, já nosil, ještě v devadesátkách jsem nosil ten vohon takovej. Jo. To jsi musel mít. To ty slyšelo moc. Ale v devadesátkách jsi to musel mít. Jo, mokasíny, bílý ponožky, fialový hadry a ohon. No to vy, páni herci, víš, no, to my jsme na to. No tak já ne, já byl podnikatel, pozor, já 5 let. Ale pak, když v tom ohonu máš 6 vlasů, tak je to takový na hovno. Tak jsem si, a teďko do toho oni furt lezli do jídla, do toho, tak říkal, nebudu to. Ne, to jsi udělal dobře. A ty taky, sluší a oči to sluší taky. No. Ty se leskneš jak malej hřebec, hele. No. Vypadáš výborně. Taky děvčata pěkně namaskovali. Nevypadáš výborně. Ne, ono totiž s touhle hlavou,
když jdeš před kamery, tak to je malér, protože to se odráží. Víš, teď to no, znáš, vím, toho ale, natáčení, jo, ale, tak ale proto jsem říkal, mě to víc napudrují. Ale až, proč? Já ale proti tomu bojuju. Ne, jo, jo, bojuješ. No proto já vždycky říkám, a proč vám vadí, že se lesknu? Byli jste někdy na dostizích tam, když vyvedou ty mladý hřebce, jo. Se lesknou. Ano, ano, ano. Člověče, to je náš případ. No, ale to si vymohli ty, co se nelesknou. Jo. Aby neměli mindrák, tak no, nás dělají takový ano, nelesklý šedý myši. Já jsem říkal, mladý hřebec se leskne. Ne, to je fakt. Myslíš ještě jako dobrý teďka, furt? Když říkáš ten mladý her, no, hřebec, dobrý, víš, no. Jako, dobrý. No, myslím dobrý. I tebe, já jsem no, tě dal do toho. Ne, to, já jsem tě vzal to, mezi ty hřebce. Jo. No, vypadáš výborně, ale leskneš se výborně. Ne. No, ale no, tak ty seš ve výborný kondici. Jako. Ve skvělý, no. No ne, tak se podívej, jak vypadají jiný lidi v tvém věku, chlapi teda. Jo. A tak to bude tím, že ty furt cvičíš, že jo? No, tak já musím, protože... Musíš, no. Že to tělo je tak zhuntovaný, že kdybych necvičil, tak to bude špatný, no, takhle. No, ono nesmí víc cviku. Jo. Já právě jsem ho na to nenaváděl, aby mohl odpočívat. Jo. Já zas musím pít kafíčko, protože jinak úplně... Co je? Ne, ale víš, vy si to právě vysvětlujete tím, že prostě to jako to ne, ale ono je to, protože jste líní. Já vím, to ty vždycky říkáš tohle. Jo. Ale vy nemáte jinou zábavu, než cvičit. Ne. My máme, my si čteme, bavíme se s holkama, tancujeme a vy furt... jo. No člověče, takhle jak to vypadá, tak to teda nevím. A ty si vždycky... propagoval to cvičení, furt, že je potřeba to. Já to chápu, když jsi bej kaskadér. A... Ne, já jsem nechtěl bej kaskadér. No ale jsi kaskadér, jak dělat? No, ne, teda jsem kaskadér, byl jsem. No byl, no. Tak, no, tak dlouho jsem o tom nevěděl, až mě potom začali říkat kaskadér. No to je pravda, no, ale dělal jsi, jako... co ti řekli, jsi udělal. No to a dokázal a ty jako herec děláš to samý. No ale... Taky co ti řeknou, ale vy to ještě... papouškujete, víš to? My děláme něco jako... A ty si chceš teda, že si to rozdáme, nebo co? Že si dáme na držku? No ne. Takhle ne, říkli jsme si tam, že práce nebude. Ale já jsem s váma jednou vystupoval, teda hrál, v Sedm mužů za Úsvitu, pamatuješ to? S Američanama, když dělali tady to Heidricha. Je to možný, no. Já chtěl vidět, jak Američani filmují, tak jsem se nechal dát mezi vás. Jo. A myslel jsem, že se... A my jsme tě tam vzali. Vzali, no, jste byli rádi, že tam se... Jo, takhle počkej. Mě tam vzali a víc, to... já byl jeden z těch, co jdou do krypty střílet. Aha. A jeden se sesák úřadovejch, jako. A prosím tě, nebylo to tenkrát, jak jsme tam hráli ty karty, jak jsi půjčil ode mě ty peníze? Ne? Já. Ano, ty... Já jsem v kartách vždycky viděla. Ty si to nepamatuješ. No, to jsi prohrál a potom... Mně tě bylo líto, tak jsem ti půjčil něco. No, ono je to teďka už teda... Co to jako máš za historky? 20 let je opuštěný. Tohle jsou svědkové, že to je pravda tohle. Ale ty se svědkama stali, když jsi to vymyslel. Ne, tak... když tady byl u tebe můj syn Petr, no. To už je několik let, tak já jsem mu řekl vyřiď Honzovi, no. Že mě dluží ty peníze z těch karet. A tak ono opravdu už blouzdíš. Víš, mě sem pozvali, že teda se srovnáme, ale... A kolik, víš, teda... kolik jsi mě půjčil? No, to je ten malér, já si to nepamatuju. No. Člověče. Já myslím, že to... Ale bylo to určitě hodně. No určitě, víš, no, proto jsem vy to zapomněl. Vy jste byli chudí jako herci a my jsme byli bohatí, já vím, víš, no. Takže... To no. Bylo s těma Američanama tenkrát, ne? Ne, nebylo. A s těma Američanama tam bylo hrozný, tam lítali ty rozbušky mě do držky a všechno možný, jo, já netušil. Jo, no, to já schytal takovouhle hrůzu no, a do nás střílel nějakou pušku, aby nám to na zádech dělalo takový. No, tak dobře, bylo... tak na vás. No. Ať si užijete taky něco. Ale užijete, no ty jsi si užil svoje, no, ne? Já jsem si užil. A co byla taková tvoje perla? Perla, kaskadérská. Perla. No, hele, když jsem točil víc než 350 filmů... No tak jednu perlu si pamatuješ ještě, ne? No tak já nevím. No, ti naleju, třeba se to zlepší. Ne, tak jako takhle, když jsme prvně točili s Američanama, to byl Most u Remagenu. No, ano. No. No, tak tenkrát jako...
Promiň, to máš za ty prachy, co jsi mě půjčil. No dobře, no tak ono. Soudně bych to z tebe nedostal, takže aspoň se napiju, no, no, to je pravda, no. Je to voda, abys nečekal něco. Tak tenkrát, protože jeden z těch prvních záběrů, jako jsme se potřebovali Češi předvést, že jo, no, před Američanama. Oni na vás koukali tak spatra, ne? A dostal jsem úkol velice zajímavý, protože jako takový fanatický SSák, americký tank narazí na barikádu, vyjede nahoru a když je nahoře, tak já jako fanatický SSák skočím pod něj a střílím. Střílíš spod. Ano, no, no, no. A on teda jako... Že to mám dohrát, no ne, on pak přepadne. Ježišmarja, jako, no. Zrovna ne, to bylo dobrý, jo. No. Ale tak jsem si říkal, abych jako, aby jsme se předvedli, víš, tak jsem se snažil tam vydržet co nejdýl. Ono to je dost jako nepříjemný. No. Nakonec jsem těsně dopadnul ten tank vedle mě, ale dostal jsem za úkol, že musím to dohrát. No tak to víš jako Čech, vyjádřit to. Tohle amíkům to předvedeme, ne? Tak jsem řval hrozně a plazil jsem se, jakože mám ty nohy rozdrcený. Umcený, jo. A ona chudá klapka tam omdlela. Ta omdlela, jo, ona si myslela, že se něco opravdu... Neskutečně, ale ten režisér americký za mnou přišel a řekl, to bylo ono. To je Na to nebyla klapička zvyklá. Ne, oni tohle... byli dost měkký. No, ale potom jsem koukal, tak ten... No byli, no tak oni... No, oni nás podceňovali asi v té době, protože oni měli kaskadéry jaksi vyškolený a když sem přijeli, tak si najímali vás, no. Ale byli asi zvědaví, jak to bude. Jo, a přivezli sebou toho nejslavnějšího kaskadéra všech dob, Halný dám. Jo. Američan, který se stal potom taky filmovým producentem, slavným režisérem a tak dále. A aha, to byl můj jako největší guru, jak se říká. Ano. Ale počkej, ty jsi byl přece mistr sportu zasloužilej, nebo co? Zasloužilej mistr sportu, ano, no. Ano, za své sportovní výsledky. Jo. A ten, no, řekni, ten diplom jsem věnoval Havlovi. Tomu sdělal ochranku. No. Tu jsi byl mistr, řekni, co jsi byl. Do akademický mistr Evropy, no. Bronzový z akademického mistrovství světa, sedmej na olympiádě, 13krát mistr republiky. No. Stačí ti to? To je všechno, můj kamarád. No. Ale vždycky s ním byla všude sranda, vždycky na filmování. Vůbec s kaskadérama většinou větší než s hercema. Takhle. Tam byl Srstka ještě, já, vždycky to byl takový, jo, tvůj, jo, velký taky panťák. Musím říct, že my jsme měli tu, když teda si začal tohle, ale hele, neuběh nám už čas, poněvadž já jsem se tady nějak rozkecal a... My s toho uděláme, ne. To bude blik jenom. Jo, takhle, jo. Tam skoro nebudeš, tam bude jenom fotka a hned jdeme dál. Ne. S tím si nedělej nervy. Ono, oni mě stejně říkali, když tam jdeš, tak on stejně jako tam tohle, jdeš, tak no, tohle bude. No. Tak. Ale Petře, já jsem šťastný, že jsem tě viděl a ještě šťastnější v takový formě. Petr Jákl!